Čau, tady zase Radim a zdravím vás všechny u dalšího videa. U minulého videa jste dali 10 lajků za necelý den, což je u mě pokrok. Takže jsem se rozhodl natočit další video o koťatech. Zřejmě se vám to líbí. Tak tady ho máte. Takže tu máme koťata. Hezky spínkají a dneska si řekneme jejich příběh. A ještě vám ukážu, které pokom je. Tak, podíváme se ještě na Kukinu. Co pak Kuky? Co dostala před chvilkou? Nedostala. No jo, Kuky, šikovná. Asi jenom pila. No, prvně vám řeknu příběh o Gusíkovi. Ten tady přišel, čichal to tu všude. A tady tu věc, no podložka, jsme tu měli tady dvě. On tu přišel a hned to začal čuchat. Potom šel tam za Kukinou, pak šel zpátky a koukal se tady na koťata. No a pak šel tady na škrabadlo a když jsem ho chtěl vzít, tak síčil. No a na podruhé už tady ani nepřišel. Tak. Teď si řekneme, jaký kotě je pokom. Tady tohle. A vyplazí jazyček. O, dobře. Tady tohle je po Gusíkovi. Tady tohle taky. Tohle je po Kukyně a tady ty dvě taky po Kukyně. A myslím, že počkat. Ne, tak tady ta. Tady s tou lisinkou, co tady vidíte, tak je nenažraná jako tady paní Kukina. Že jo? Jsi nenažraná furt. No a nikoho nepustí k cecku, furt je tam přitísko jako klíště, když je přilepené na člověka. No a asi tak. Je jich celkem 5. Víc se jich už nenarodilo. Doufám, že ještě nic nezůstalo. No a teď vám řeknu příběh. Příběh byl takový, že jsem přišel ze školy. Ještě se narodili 29. června, to bylo ve čtvrtek teďkom. No a přišel jsem ze školy, potom rodiče a taťka se koukal tady a uviděl, že už tady bylo narozená, byla tady všude krev. Krev tady zřejmě byla, protože Kukina porodila 3 koťata naraz. 3 koťata naraz asi kvůli toho, že byly připoutané k sobě pupeční šňůrou a jedno bylo úplně omotané na břichu. Takže asi tak a museli jsme to utrhnout, tu pupeční šňůru, a naštěstí se nikomu nic nestalo. Ani to naší Kukyně. No a potom už bumbali, že jo, Kuky. Umýli jsme jí to. No, umýli jsme jí zem. A tady tu krabici jsme přenesli sem, protože to porodila tady v těch místech. Ale na zemi je pod židli. No a teď už hezky bumbají a spínkají. A rvou. No a to byl takový příběh. Můžeme být rádi, že se nenarodili o půlnoci, ale do rána by nepřežili. No, až někdy sebou cukají, třeba teď. Že jo, Kuky? Se hrabe někde. Proč se hrabe ve vodě? No, toto video natáčím po ránu. Takže si ukážeme pana Gusíčka. Tak pšt. Zavřeme.
Kdo pak tady spínka? Co pak? Mě zbudil? Promiň. No. Kusík nemá co dělat, tak spínka. Že jo? A teď mi křuplo v koleni. Co pak? Bojíš, že? Jít do kukyne. No. Ty jsou tvoji kamarádi přece. No, budeš si s nima hrát. Pup. No, pro dnešní video asi stačilo. Pokud byste chtěli něco víc, tak pod toto video dejte taky 10 lajků. Takže se mějte a čau.